Titanic máš. Zkouknutý to máš. Tak pojď. Zamknuto, jo, všechno. Tak. To se zamyká samo, dveře si máš u sebe, dobrý. Tak jsem Titanic a jdem. Tak a přátelé, já jsem sem podsit. S malým na porajtu. To obdivuje pramenitou vodu rybníka. A on si právě přivez, jde si zkusit Titanic, jo? No. Takže ho bude... To je takový, jak se říká, historie se opakuje. Tak, jsem právě jsem projížděl s ním, já jsem mu říkal, že já teda se osobně chodil koupat na druhou stranu. Jo? No ale, ty jsi pozvolně, takže to máš tady, máš pláž. Jinak ten pramen, který to napájí, se jmenuje Smrdák. Protože smrdí po železe. A ten právě pramení tom druhém rohu, tam je to prameniště. To je to hora železita. Tam je to prameniště, no, na Smrdáku. To se snad dá i pít, ne? Ano, dá a je kontrolovaná hygienickou stanicí, Davide. To je normálně prověřená minerální voda. Takže se dá pít i rovnou tady odsud. No, tak to rybníka už bych to asi nepil, ale tam vzadu z té skály, kde to vyhrá, tak jo. Jo. Ale ta studánka vlastně teče do toho sem, takže vlastně se budeš vůbec koupat minerální vodě. Máš to vlastně jako lázně. Ale stajím už, že jo. No. Máš to jako lázně. Je tam přirozený CO2, přirozený vápník a železo. To se říká lázeň. No, to ano, to byla lázeňská část. Tak se připravíš na velkou plavbu, jo? No jo. Ty jsi tam dál jsi někáš u vody, nebo ty jsi mohl nechat tady? Já jsem lezl sebou. Jo, takhle. Jak budu lítat tu studánku, tam budou všude šutry. Jo. Tak. Přátelé, on si koupil kanohéu, jo? Ale to je pohoda, ta voda. Já řekl bych, že to není tak strašný. Budeš nastupovat, nebo? Prostě, pane, jo, tak. No ty vole, co jsi chtěl, tak je to rybníček, ty vole. Sem jezdí lidi z celého plzeňského okolí. 2013, historie se opakuje. Looks like a bubble bum. Blablablam. And spaced the bubble bum. Which looks like a bubble bum and tasted like a bubble bum. Pasy. To jste slyšeli té písnice, pasy sem, pasy tam. Já vám to řeknu. I víte, co je to pasy? V angličtině? Kunta. Kunta. Tak jedeš, jo? Je to studený, veď? Není. Není, vidím, jak si... Fakt? Ty, je to teplo. Aha. Tak plav. Strašidlo. Tak to bude do Ameriky z Velké Británie? Nevím. No, už jsem asi v hloubce, co? Tam máš poprsa. Tady? Ale... Že já jsem ještě oblečený, přátelé, na mě jaký student. Ne. Já měl dneska nebo od rána nic moc, tak jsem jako říkal, já do vody zatím nepůjdu. Ale koukám, už nám odjíždí, už nám odplavává. On si přivez právě, mi volal, když jel, tak říká, já si vezu člun. Já říkám, ty vole, říkám, co teď se člunem? A říká, já ho chci vyzkoušet, no tak ho zkoušíme na porajtu. Tak si úplně jistý, jestli ty vody půjdu nebo ne, ty vole. Se mi nechce, já to zkusím na kotníky, ale kdybych ho překvapil, víš, bych ani doplnul, ale to fakt ty vole, to nevím. Já bych řekl, že doplul na druhou stranu a že se bude vyloďovat, že vyplul, že doplul teda. Koukám. Jo. Tamhle ho, máme lumpa. Já to zoomnu, teď to bych moc kvalitní, ale už vidím, už to tahá ven. Tak a půjde asi zřejmě se podívat na ten pramen, jak jsem mu říkal, ten smrdák, takže se tam půjde podívat a už jde. Jo? Takže doplu v pořádku, mám radost a se podívat na praveniště právě toho rybníka. Mně se dovolím moc nechce furt, ty vole. Já mu to asi dneska přenechám. Dneska bude kachnil malej, no. Aspoň zase nebudete mít nějaký narážky. Jsem tam kachní, koukám. Tam v dálce právě sleduju. Jo. Má zapnutý turbo, už plave. Tak.
Když vím ty záda, tak nebude, tak tam vlezu. A dneska mi fakt není úplně jako... Mi štve. On se asi těšil, že si s ním zaplavu, ty vole. Ach jo. Ale jo, jinak má radost. A to mám radost já, že má tu radost, že si prostě může zajezdit, ty vole. To je úplně úžasný, jo. Už člun má, tak... Má hroznou jebičí radost, to jako fakt zábava, jo. Se podíváš, jak ke mně jede, tak je to úžasný. No pojď, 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 já tebe čekám. Se tam kroutíš? Neříkej, ten studený. Já, že neslyš? Tak co, přeflaval? Jo. Byl jsi podělal na prameni? Jo, jo. No, to můžeš. Tam máš i hygienický rozbor napsaný. Ty jsi tam naházel, jo, vodu? No, aha, já myslím, že už zatíkáš, ty vole. Že jsi řekl ten Titanic. Tak hup, pojď podrž se. Spadni tam, aspoň nějaký záběr. Ani ten záběr neskazí, ty jo. Je dokonalej, ty jo. Jdi aspoň spat do té vody, ne. To se ti nějak nepovedlo, Davidku. To se ti, Davide, nepovedlo, hele. To si musíš vyndat, ty vole. To je příjemné. Si to vyndy. To se ti nepovedlo, mladej. Nabíráš vodu, Davide. Nabíráš vodu. Já ti uplavu, kučiči. Je humorový, no. Starým lidem, nebo ty? Co ty děláš takhle? Takhle mi to nepovedl, když jsem tam. Po 11 dní máš odpočinou kopací sezónu. Já jsem začal 5 dní před kopací sezónou. Je to zase pět. Na mě nemáš. Ty jsi tady až... Kolika ty je dneska? 10. června. Ten? No, dneska 10. Jo, dneska je 10. Jo. Dneska jsou lidice, vypálení. Nabereš si tam vodu, vole. To má. Nabereš si tam vodu, Davide. No, já už tam mám vodu dávno. Tak proč, proč se půjdu? Zepůjdu. Je to nafunkovací, takže když se půjdu, jak půjdu odtej Titanic. Se tím kaveckým stylem to bude ideální. Já ti dám. Výkonecký styl osobitý, takže už to vidím. To bude ideální, Davide. A jo, ty se mu to machruje, to viděl. Když jsi na kánohe, he. Máš kánohe, hu? Vyndám ti ventilek a půjdeš ke dnu. Jsi připraven. Uvidíš, ale. Jo, tam pasi chceš pěti. Ty si tam nepůjdeš. Žába jak v nouzi. Cože? Žába v nouzi. Ty to se nechtivej? Ne, nejsem. No tak jsi, jsem to viděl. Ne, to chci to trošku. Ty se nechtivej? Ne, to nechtivej. Vyrazí se.
kousku se vrátím třeba, hop. Ty to vylej, tuká nohé, máš tam metr vody. Máš tam metr vody. A psychomaticky. Jdi čistá, jdi na nohy. Co? Jdi na nohy. No vidíš, no. No ne, hýra, protože to vypadá, no. Kratší než barák, teda barák, Babylon. No, když se čáky taky čistý, dojvá. Jsem taky vidíš ten metr a půl. A to je modrý? Taky takový, ale vidím. Rybí, co to je? Modrý? To by to musel jít dobře, ale tam si zničí ten člun. Ne, takže mít pod kaolinu. To je šmolka, tam se těžilo kaolin a šmolka, tam bude opravdu zelená. Safír jantarová. Tak to děsivý. Je nádherná. Má stejnou barvu. Jdeme si pokládat na moje videa, možná si jsem natáčel minulý rok. Jmenovalo se to Jadranské moře u Břas, kde bys to jasně viděl, tam bude lehce slaná. Byla taková zelenomodrá, úžasná, vidět si 4 metry dolů. Tak to bych se bál. A dá se tam matat kaolin. Takže si nakladit kaolin, co si to uděláš? No a tam se po žebříčku. Protože tam je hned metr. Tak po žebříčku to vyvědí. Jo. Tam by se slez. Takže se na lidi čeho. Už plove. Jebali se tak. Uplavala ti tam, uplavala ti Titany. Titany ty uplaval, to víš. Zemanik ty uplaval. A se v něm vody. No když si tam něco nahrne, ty kopito. A teď ti tam nenahrnu tu vodu. A to bych odhadoval potom. To že by si. Co se řek? Chytr se je, ty vodě na mě. A jo. Já vím. Kdo by se na mě typoval? Kopy to jedno. Tak. A bude odpovědně prostě, Davide, hele. To bude od varu. No jo. Od těch varů nic dobrýho nepřijde. Hele? Tam jsou vary. Tam jsou vary. Tam jsou vary. Tam jste vy. Tam se to roztrhne, běží to na vary na takové, to tady utopí, vole. No? To je vy. Yeah. Obce se, cože? Obce se, aby to na mě půjde. Si myslím, že jsem dosáhl maxima dnešního ponoru. Tak přece jsem ve vodě. Neboj, já tam za chvíli za tebou dojdu. A utopím si tě. Přece jsem se o tě vodu musel dostat. Neboj, Davidku. Jsem tam, co by rob. Tak kamarádi, momentálně bych chtěl příručku, jak utopit telefon nechráněný nad vodou. Pojď se, ty kánohého. Teď si přitáhnu tu kánohého na ty kánohého. Vidíte to? Budeš mít pohehe. Budeš pohehe. Takže tak nás gítí konečně dva na rybníku, už jsme dva. Jo? Tak. Nummer zwei. Tak jak se ti plavalo? Výtečně. Co tady líbí, přátelé? Už se na sebe šest dělat. Jo. Ty máš zábavu. Jo. To je dobrý, protože se můžu korigovat. A tady to je sranda s těmi raketovými hlavicemi. No, tam jsou hlavičky s raketovými hlavicemi, tam můžu ukázat za chvíli. To je taková zvláštnost, to byly cvičné rakety. Tady, když se sestrou u nechmíře, tak to tady lidi nacházeli. Tak, on to neví. Takže přátelé, má. Neví. Máš zemanohého. Já jsem to říkal Zemanik. Takový Zemanik. Máš Zemanik a vy jste viděli mě taky ve vodě, přátelé. Výjimečně, to se říká, že mu to nepůjde, že dneska mi... A co mi furt ujíždíš a tady režio, to je špatně, skript, režie zpátky, tuto je blbě. Tuto je si ta konečně, teď to musí držet. Ti to prokousnu. Udělá to píská, budu se říct, píská! Ty už lezeš ven? Ne. Ne? Určitě ne. Určitě ne? To jenom tak blbě vypadá, jo? Co? To jenom tak blbě vypadá, že lezeš ven. No, není to tak, jak to vypadá, že? Není to tak, jak to vypadá, přesně tak, no, to máš po mně, viď? Až ti to potom ukážu, to fakt je pravda, že tam to je štenírky a ne ten loď. To teď už je to vidět, ale předtím to vidět nebylo, Davide, vypadalo to divně. Kuk? Je, tyjo, to je jak malý dítě, ale. Tak jako si blížíme.
Kuk. To jsi neviděl Piráty z Karibiku. Leží soušet, jo? No. Ne, polož ho takhle, ne, když se ho dosluní takhle do plostínu. A nech ho takhle oschnout, taky. Ne, tam je klacek, vole, tadyhle ty vole, tadyhle máš trávu čistou, sem toho dej. Maria, ty si nepro... Kam s tím jdeš, tadyhle tam vysoká tráva! Přede mnou, metr, tady, ne, otoč se ke mně. Tak, a tady dopolož. Hurá, pochopil. Levá, pravá, to je zde detail. Najdi pět rozdílů, jo? Hele, to je typický Čech, podívej se. Jo? Tak takhle to vypadat nemá. Takhle to má vypadat, když mu to říkám. Ne, fusekle to jistí. Jsem tvůj. Potřebuješ si ho ten Britannic? Co to? Tak, máš ho? Jedna, dvě, Honza, hodinky ty velká jsem si dal. Bacha, už to začíná za sebe zajímavý, Davide. Ty vole. Určitě, kde je tam? Až slyším, krasky. Ne, to byly klíčky. Nejsou vůbec, nejsou ta čtyři hodinky. Počkej, už to začíná být zajímací, Davide. Jsou klíče. Už to začíná být zajímavý, hodinky. Jsou tam? Mě, když to nevidím. Přátelé, vážně začínám se nevnět. Začínám ztrácet věci. Začínám ztrácet věci, hodinky už jsem zase našel, zaplať pámbu. Tak tady naštěstí není to lejskáč, tady to, Davide, tady to hodinky nežere. To žere na lejskáči, to, tam to žere kamery. Hodinky to tady nechce. Když to furt tak připomíná, víš, na lejskáč. A směr auto, viď? Tak pojď. Pojď na auto. Já budu maskování za kajakem, ale jak... Jak zdrhá k tomu autu. Za chvilku budeme nadívat našeho Nissana. Už ho vidíte, že jo? A bude se nadívat auto. Ty já koukám, že všichni parkujou... Jenom já parkuju čumákem ven, jo? Pán Pohodlný. No jo, se nezapře. To jsou dneska lidi. Pán Pohodlný parkuje. Tak. Musím otevřít auto. No neskouši, snad auto... Snad auto hodně háklivej. Tak pojď. Hej, Davide, čumákem dopředu, jo. Vyčárko. Tak. Upravený kajak. Autě a zavíráme krám. Tak. A do Almary se to vešlo. Ty vole, jsem životně nevěděl, že v autě už přepravil takovýhle věci, ty vole. No, je. Almara je skříň, ano. U tom pták. Auto se jmenuje Almera, ne? Tak jsem tomu říkal ze strany vždycky Almara. Tak, už sedí. Ty vole, já mám... Ty vole, v autě kánoj, ty vole. Tak už jsem tu vez, Davide. Kamna, ledničku, pračku, slepice, králíky, ty vole, dřevo. Teď ještě loď. Koukám, zadá se vítr, ty vole. Asi bude muset postupně... Auf, jsem se praštil do makovice, ty ve přenosu. Tak, to dáme sem. Přehodíme to na selfie tpičku, jo? To je tady odsaď semhle, takhle, ať to máte live, chci to vychutnáte, ubejra to snesete, tak u ševčíka to bude standardem také, tak, takhle, ber to ševčíka do huby, no, můžeš to, už je tak ubejra, vole, výtečně, psychopatický, vole. A máš káves, no, káves, ale tak mám kánohehu, ty vole, no, a už le, nevíde, a to jsem v Hubenově, jo. Teda, to jste měli opravdu štígro, ale jsme opravdu vyjeli a ono zašlo light, tyjo. A to jsme v druhou vesnici od toho, kde jsme vyjeli, tyjo. Cecky lekl, tamhle ty srnky v tom poli. Ty tady ty dřevěný. Dřevěný je len, to víš. Takhle, v Kuněvicích taky pěkně léje. No, tak to je paráda, vidí se od Berunky, jak to tam táhne. No. Takže ještě jsme na tu vodu Davide spolušili. Podívej se, co to udělalo. No, spadla další voda. Jsem říkal Šárce, musíme ti zbudit, protože musíme se dát na vodu, protože jak se to za ní opravdu štíkro. No, a pak by si až ty šlapák dělal, ty vole.
tu roztahu, ty vole, šlápomelky, ty vole. Ale je polská cesta, vylámaná krajnice, šlapky se tady ještě dostavujou. Šlapomelky. No, další, ty vole. To se mi zaberte celou, ty vole. Hrozně miluju právě ty kolaři. Jo, ty máš ponechat odstup metr a půl a vole jde uprostřed silnice. No tak chceš nějaký mozol, kde na mě, ty vole. Pozor, ještě tank mi tu chybí, ty vole. Raketa, tank, všechno možný. Ještě tady musí vybuchovat rakety, všechno, já nevím. Nevím, tak tank. Ještě už měl akrát tank, je ty a číslo 5G. Ještě potká úplně všechno. A v té nejvíc je lamaná ta. To je zatáčka, nebude hodně zpěšná, tady hodně lidí jako se zabilo. Hele, tak hodně nahoře. Tak. Tak za partice, veď, tak na výhledech. Ano. No, další. Jo, už se to ještě do ty zatáčky nevejde. U ní, já se taky chce vejít. To se dělám. No ty taky. Ježišmarja, kolik vás tady ještě pojede, prdele. Lidi, já chci domů. Ty lidi. To je zákon schválnosti. A v tý nejblbějším místě potkám, jo. A podívej se, jaký mám štěstí. A ty máš ještě vystrčenou dodávku prdej do zatáčky, jo. Dneska se děje věcí, ty jo. Koukni se. A to, Davide, to nenapíšeš. Protože to natáčím, protože tuto by mi nikdo nevěřil. Že tuto všechno se může stát na jednom metru, ty vole. Zákon schválnosti, zatáč se vždycky. No, je se, jak to vypadá krásně, ty jo. Tak ještě se vykoupil, prdelko, protože to bychom už nezvládali dneska. Když jsme jeli po obědě, tak už bychom byli zmokli. Přijde bouřka, chuj tejkso. A tak jde ty třešně. Bože, jak je to pěkně. Tak, všetky, jedem. Nezdržujem se tady, to je lhotka. Buch. Je, Maria. Jo, včera bylo referendum ve Všerubě, Davide. No. Nebudou, tady ty elektrárny, Všerubě to zamítli. Proč neprošlo referendum, takže to bude zamítnout. Podívej se, jak mi tam vlítne, hele, ten debil z toho pole. Podívej se, a pojede furt. Podívej se, hele. Podívej se. No ty jsi taky... No, kuk ty vole, to auto je na silnici. Pojede z pole a zabere celou silnici, ty vole, a pryč, tady odsa. Tady už jsme dneska viděli tu vrtuli, kde vystává. No. Už měl stát u těch zatůkačů do motorky, no to je přívalák ještě do toho. No to jo, já si umím vybrat cestu, udělej se. No, to je zbývání stěrače, ty vole. Tady, jak vidíš před sebou, tady měl stát ta vrtule. No. No, to je super. Co tam říkáš? No, to je fakt super. To by mě nevěřil, že prostě to může tak hezkýho dne takhle krásně vyrojit. Tak, a jedeme. Vypadáš, že jde zase přednost Ševčíkovi. Ona se balí pěkně po té cestě. Víš to? A další kola. A no, to běžel do středu, vidí silnice. No jo, to si stěrače. Na brejle. Mit. To jste ještě kešem upaří, koukám. Vole. Přes tu vysokou trávu není nic vidět. Takže se dost tvrdilo, že to, že to skončí, že prej do konce sezóny to stěhne posekat. A jsme doma. Soudruhle. Radši, že tady jsi úžasný, jste zláčka na 45. Takže vlastně mrakomor je doma, jinak u čtejně, my jsme si přivezli krásně déšť. Do Kuňovic. Co tomu říkáš? Tak dobrý, jo. Se nám povedlo, vej? Jo. Tak do blbě najíždí docela. Se ti nechce ven. A už tam okne. Tak, hezky ven. Tak, jen kšak. Nezaprší a nezaprší, říká se Davide. Jsi říkal, jak nebude pršet. Tak pojď, ty vole, ale on je docela studený. Tak, já ti ještě otevřu ten kufr. Tak, si to už zase nádrž. Tak je to krásný, romantický, podívej se, je to nádhera. Vyndej si ten svůj Titanic, utop si ho tady někde. Tak, já jdu domů, nazdar.
Kapitáne, kam s tou lodí, do patra či do poschodí, probudíte parta, jako keles. Dobrá, máš pána Sauru nebo co? Jeď nahoru, mezaninu nebo v patře, Davidek vám to natře, já mu na to rozsvítím, už to zatáh nahoru k sobě. Tak, já se mohl nechat rozsvítit, no, Davide. Hovno vidíš, no to je, ty nevidíš večer? Tudičku, Davidek nevidí večer. Doučit, jo? Noční vidění, ano. Noční vidění doučit. Tak, ty vole, jsem suchý, já jsem tak zvlhnul radosti, jsme doma, že to není až ani hezký. No, máme podvečer a já jsem se ještě vzpomněl, že si ještě vezmu malýho na výsečák. To už jste viděli, že si ve videích, jo? No jo, výsečák, moře, Plzně, severu, že? No, tak jsem ho vzal, to je osycha, už mi namočil, hele. Kde ode mě, potvrdu jenom. Budu mokrý. Já jsem se koupal taky. Já jsem tak prostě uschnu, Davide. Tak provokuje. Takže jsem ho taky zavuzal na vlaky. Cože to ještě máme takový večer, Davide, spolu? No, takové věci. No. Takové tuškové. No. Máme rozhodnuto. A papírové. Jo. Tak. Tak musíme začít. Co jste říkal? Půdorys? Nárys a bokorys. Nárys, bokorys. Psychopatický. Půdorys, psychopatický, no. Takže musíme dneska, no. Udělat jinak dostaneme to z prdel, vejš. No, to budeme myslet půdorys, ale to se udělá zítra. Já jsem, že to stihneme ještě dneska. Ne, ne. Ale jo. Na 4 hodiny. Jo, i víc. No, tak to je spavit jednu v noci, hlavně, že to budeme mít hotový, ne? A nebo dnu, vej. No. Takže přátelé, dneska jsme trávili na vodě, teď budeme trávit u tužek. Jsem hluchý, možná takhle doucha. Ještě dvě ucho, ať si kompletní. Jo, chtěl jsem ti teda vzít na grilování, myslím si, že stáhneš z prdel. Můj hodný. Já nejsem hodný. Jsem strašně zlej, Davide. Strašná směně. Já jsem wurst. Já jsem dobrá, ale svině. Wurst? Wurst je boost. Protože to říkám. Tak, koukám, Šárka tamhle loví. Šárko, co tam tam hledáš? Invitatitude. Šáry, co to tam hledáš? Houby. Nic, aha. Tak se neutop, víš, že už můžeš samo na dvoreček. No, tak oblítá jedem, pojď. No, to je úžasný. Lumpe. Zlobivej. Tak nám probíhá hodina technického kreslení. Veď? Tak pracuj, nebudu tě vyrušovat. Jo. Miky ti jde poradit. Tak se víš něco? Tak sundej ho. Ty neleze po tom restu. Tak. To byl kamínky, víte? Jsou druzy.